Ahoj, zase vás zdravím po nějaký době. Dneska bych chtěla mluvit o psychických poruchách versus hormony v mozku nebo celkově v těle člověka a co vlastně způsobujou, co můžou způsobit s psychikou člověka, právě prostě že se to dá vysvětlit, psychické poruchy nebo psychózy různého druhu, určitou hormonální nerovnováhou v mozku. Já nevím, jestli když přijdete k psychiatrovi, k psychologovi nebo jestli někam chodíte, tak jestli vám někdy někdo řekl o tom, že váš problém, že prostě to, že se cítíte tak a onak, způsobuje právě nerovnováha hormonů. Já jsem to v životě neslyšela a to tím procházím už oficiálně asi 10 let. Všim psychologama, psychiatrama, hospitalizacema a tak dále. A o tomhle jsem vlastně nikdy neslyšela. Ale jelikož se prostě tady o to zajímám, protože tím sama trpím a chci se z toho nějakým způsobem dostat nebo alespoň mít stabilní život, jako, no, tak vlastně já jsem si to opět napsala, protože prostě, no, je to zvláštní období opět pro mě, no, a tak to budu číst a budu k tomu dodávat nějaké svoje ještě další postřehy. Od mýho posledního videa se toho stalo až moc na tak relativně krátkou dobu. A právě v předešlém videu jsem mluvila o různých zákoutích pekla, lidské psychiky a že je mi jasný, že jsem ještě neprošla všechny, ale že se tam ještě podívám. Že mi to jako to u sebe už mě nic nepřekvapí. Asi. Krom toho, co mě překvapí. No a taky, že se tak stalo. Jedním z nich je enormní cyklování nálady během dne. Což znamená, že jste chvíli až příliš vysoko. Dejme si tady, že je normál, kde je normál, kde je prostě, kde se člověk cítí normálně, stabilně. No a tady je to vysoko a tady je ta deprese, to peklíčko. Zase jiným způsobem. I tady je peklo svým způsobem. Ale tady, jako, no, pardon. Takže. Což u mě to vysoko někdy může znamenat určitý tendence k afektovanosti. Prostě spontánnímu, ale celkem nebezpečnému vyjadřování toho, co právě cítím. Že mám pocit, že mám právo vyjádřit se, což svým způsobem máme každý, ale jakmile je to v tom afektu, nemusí to být, může to být dost zákeřně řečeno, nehezky. Člověk prostě může říct blbost, právě, který může potom hodně litovat. No a když se vlastně pak dostane do toho normálu. Teď už ale naštěstí tyhle tendence dokážu rozpoznat už ve chvíli, kdy tahle výšina, když to tak jako když pro mě to je spíš tady, jakože je to pro mě strašně nepříjemný pocit. Kdy vlastně tady ta výšina přijde. Je to velmi rychlý prolínání myšlenek a pocitů, emocí, všeho druhu. Buď to můžou přijít jako třeba křivdy, bolest a tak dále, nebo různý, prostě prostě každý máme nějaké myšlenky a emoce. A tak si představte, prostě je takový ohromně rychlý střídání nebo rychlej proud těch myšlenek a emocí a že máte chuť, nutnou potřebu, nutkavou je vyjádřit. A
Cítím to na fyzické úrovni, zejména podivným pocitem na hrudi. Není to tlak, spíš smíchanina všeho možného, jako možného prostě takovej, já nevím ani jak to popsat, prostě strašně zvláštní pocit na hrudi. Ale není to tlak nebo jakoby něco, co se děje třeba při úzkosti nebo panice, že se člověk nemůže nadechnout nebo tak, ale to není ono, to je jiný pocit, nedokážu ho popsat. A samozřejmě k tomu patří někdy i třes, vnitřní i vnější. Protože je člověk taky jak kdyby nedopovaný, má pocit, jo, že za chvíli praskne, že vyletí z vlastní kůže. A ten je ale odlišný třeba od třesu právě z úzkosti. I když někdy se tam ta úzkost taky objeví, tady v tom afektu. A pak tady ta kombinace těch dvou, dá se říct, i protikladných emocí je, nebo jo, toho afektu a úzkosti je nepopsatelná. To je fakt jako, to je určitý zákoutí pekla, kam se nechcete podívat, fakt ne. No, jsem jakoby i zrychlená, ale díky sebereflexi si to už z drtivé většiny případů dokážu uvědomit dřív, než stihnu říct nebo udělat nějakou blbost. V ten okamžik radši třeba vypínám telefon, abych nemohla někomu zavolat, říct, jako, co mi to kdy provedl nebo provedla, nebo proč, co a jak a já, no prostě cokoliv. To tam opravdu jako tam spontánně jede jako mozek a okamžitě to jde prostě ven, aniž byste nad tím přemýšleli a máte pocit, že máte naprostou pravdu a že jste v právu. Ale naštěstí, když si to uvědomíte, tak víte, že je to jenom afekt. Tohle já si vždycky říkám, tak fajn, je to jenom afekt, teďka přišel afekt, jenom to přežít, jenom vydržet. A celkově vlastně radši ani nijak nekomunikuju, jen se snažím tenhle stav prostě pochopit. Ten afekt je jako, nebo tady tu výšinu, nebo pro mě je to vlastně obojí, jak peklo, tak není to pro mě rozhodně ukázka ráje, ale je to pro mě, jak kdybych byla v takovém, jakože můžu cokoliv si dovolit říct, nebo jo, že to je, no ale prostě říkám si, je to jenom afekt, ne, prostě teďka hlavně klid, ono se to zase srovná, dobrý. Ono to v tom momentálním stavu myšlenkovým motanici je hrozně těžký se snažit vůbec pochopit tenhle stav, anebo vůbec nějak jako to, jo. Toto je pustit si nějakou pohádku nebo něco, nebo jo, a aby se člověk nějak sklidnil, aby se ta mozková aktivita jako snížila, jo, protože to je neskutečně náročný, tedy to zkrotit. No, vlastně pochopit, proč to přišlo. Jestli tomu něco předcházelo, jo, se ptám sama sebe. Obvykle to totiž není reaktivní spouštěč, jakože se stalo zrovna teď, v tuhle chvíli, nebo chvilku předtím, než nastal afekt, že by se něco stalo. Někdy ano, ale obvykle ne. Prostě, že to nemá reaktivní spouštěč, ale zřejmě tam právě už teďka přicházím k těm hormonům, a že to je zřejmě, že mám příliš dopaminu v mozku. Protože dopamin no prostě je celkem pravděpodobný, že psychické poruchy jsou zapříčiněny zejména naprostou nestabilitou právě hlavních hormonů v mozku, jako je právě dopamin, serotonin, oxytocin, endorfiny, kortizol, což je hormon stresu. Tyhle hormony mají zajišťovat normální stav lidské psychiky, když jsou v normě, když jsou v normální hladině. No a když
No a když se vlastně zblázní hormony, zblázníte se jakoby i vy, i my. V podstatě. Je špatně, když je těch hormonů hodně najednou a je špatně, i když jich je málo. Prostě obě dvě varianty jsou blbý. Právě když je hodně toho dopaminu a tedy těch, tak právě dochází k tomu afektu. To má člověk pocit, že za chvíli zešílí, když je moc toho dopaminu. Jo, že se tam, ono se to dá, právě já to tam někde píšu, že se to dá srovnat s člověkem, který je závislý na drogách, nebo který si vezme drogu, protože to jsou psychoaktivní látky, a který okamžitě prostě navodí enormní hladinu různých tady těch hlavních hormonů v mozku a někdo to může prožívat, každý to prožívá jinak podle toho, co má v sobě. Někdo je v bláženém stavu třeba úplně, nebo se úplně vyklidní, nebo naopak má strašný úzkostný stavy a až psychózy. Může to vyvolat až psychotický stav, když se vezme droga. No a když vlastně to odchází, když vyprchává ta látka, vyprchávají ty hormony, tak se to vlastně přirovnává, můžeme to přirovnat právě k bipolární poruše, kterou trpím třeba já, protože to je něco podobného. Vlastně, když třeba manie je jakoby, když si vezmete tu látku nějakou drogu, tak vám okamžitě se vystřelí prostě ty hormony, ale hrozně rychle, jelikož toto tělo to spotřebuje strašně rychle. Prostě se s tím neumí poradit a najednou padnete úplně dolů, jakoby do deprese. Tady normál, tady je, když si vezmete třeba drogu, nebo když máte mánii, a tady je deprese, kdy vlastně nejde myslet jinak než beznaděj, nesmyslnost života, zoufalství a tak dále. Prostě nejde myslet pozitivně. Ta mysl je prostě úplně ve stavu příšerní únavy a tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě každý, kdo zažívá deprese nebo prožil nějaký svůj stav špatný, tak ví, o čem mluvím svým způsobem, i když každý to prožíváme asi trošičku odlišně, nějak jinak, v něčem. No. Jo, skončila jsem, že je špatně, když je hodně, i když je jich málo, těch hormonů. V tvorbě hormonů mají svou roli nadledvinky. Nevím, jestli jste o tom někdy četli, věděli, nebo jestli jste se to někdy dozvěděli, nebo se o to zajímali, ale právě nadledvinky, a jak už sám název říká, tak je to taky přívěšek nad ledvinama ve velikosti vlašského ořechu zhruba. Takže hnedka, jak půjdu k doktorovi, tak se budu hodně ptát tady na to téma. No ale co jsem zjistila na internetu, tak nejlepší bylinné doplňky a minerály k tomu, aby nadledvinky správně vyhodnocovaly nebo správně dotovaly tělo a mozek ve stabilní formě hormony, které mají zásadní vliv na psychiku člověka, tak je Rhodiola rosea. Dneska vám ukážu. Tady. To jsem našla v Rossmanu. Je to Himalajo Tibet Zen a to obsahuje to právě tady tu prostě rostlinu. Pak je to lékořice, ženšen a samozřejmě vitamin B, hořčík a draslík.
Takže teď budu tady tu směs bylin zkoušet a určitě dám vidět, co a jak to na mě působí, jak to působí celkově. Po nějaký době samozřejmě. Jo. Oni se ty nadledvinky taky musí jakoby pochopit, že můžou být v klidu, protože kortizol je ten stresový hormon, který právě, když máme pocit, že jsme v neustálém stresu, což vlastně, když má člověk psychický problémy, taky je v neustálém stresu, furt je v křeči, tak ten kortizol je tak jako ty nadledvinky nechápou, co vlastně se děje a dochází k obrovským únavám, dochází prostě k tomu, že ty nadledvinky nestíhají a neví, co mají dělat. A tím pádem ani mozek, ani tělo prostě se dostáváme do těžké nerovnováhy. No. Vlastně ještě jsem se o tom četla toho trošičku tak nějak víc. I sami si můžete o tom přečíst prostě nadledvinky, psychika a tak dále. Můžete si to najít všechno na internetu. A pokud vás to zajímá, že vlastně se můžete, existují testy, jak nějaký krevní, ale hlavně ze slin, test na jakoby zejména kolik toho hormonu, nebo jak ty nadledvinky u vás fungují. Ale můžete si to odzkoušet i sami na sobě doma. Například tím, že si budete během dne několikrát měřit teplotu a pokud hodně kolísá, třeba i týden, jakoby můžete si vyzkoušet třeba nejenom jeden den, ale po týden. A když ta tělesná teplota hodně kolísá, znamená to, že jsou nadledvinky přetížený a ve stresu. Ale to si sami všechno právě můžete projít na internetu. Ale co je pro nás celkem důležitá první pomoc, třeba při afektu a panice a tak dále, tak je normálně, to jsem nevěděla, tak je nasypat si na jazyk sůl. Je to prý nejsilnější antistimulant a adaptogen, tudíž jakoby antistimulant, což znamená, že to není, že se jakoby sklidníte, že ty nadledvinky nebudou tak přetížený, nebudou to vysílat všude možné ty hormony, ale že se sklidníte. A může to být první pomoc i třeba při infarktu, protože dost lidí třeba říká nebo tvrdí, že při třeba panické atace mají stejný příznaky jako při infarktu, jako hyperventilace, tlak na hrudi a tak dále. A dost často se dostávají právě do nemocnic s tím, že mají infarkt, s podezřením na infarkt a nakonec vlastně, když se jim změří všechno, to EKG a tak dále, tak se zjistí, že infarkt to není a nakonec, když se jim to děje třeba několikrát, tak jim dojde, že trpí vlastně panickou poruchou. No. A pokud je vlastně, no, já na ten test, pokud se nějak domluvím s psychiatrem, já nechápu, proč o tom jako nemluví, jestli to je jako, že já nevím, nějaká ta mafiánská, farmaceutická, jako to kamufláž, aby jsme to nevěděli, protože to je jedno, to já o tom ještě popovídám tady o tom, ale nebudu zaobírat tady tím tématem, protože kdo ví, jak to je. Já si myslím, že i odborníci tady na to zkoumají právě jakoby hladinu hormonů a aby se tady to dalo nějak i těma lékama dohromady. No. Ale když jsou nadledvinky přetěžovaný naším stresem, začínají se vyčerpávat
a tomu se říká adrenální únava. Mimo narušení rovnováhy hormonů v mozku to lze poznat i náhlým přibráním na váze, špatná funkce štítné žlázy a tak dále. Je toho spoustu. Ty nadledvinky jsou neskutečně důležitý. Zkrátka nesmírně fakt důležitý orgán pro naše duševní, psychický zdraví i celkově. Aby jsme byli celkově v rovnováze, jak tělo, tak naše duše, naše srdce, naše mysl. Doporučuji si o tom něco přečíst. Běžná antidepresiva, když dojdu teda vlastně k té medicíně, tedy té západní, nebo běžná antidepresiva, se zajímají zejména o serotonin, o to jeho zpětné vychytávání, aby ho měl mozek stále stejné množství, jenže u nás nešťastlivců či šťastlivců, záleží, jak na věc pohlížíme, antidepresiva prostě nefungujou. Že člověk je rezistentní. U závažnějších nemocí, třeba jako je u mě bipolární porucha, emočně nestabilní porucha osobnosti a tak dále, je toho jako povícero, pak třeba ale i u, tím já netrpím, ale i třeba i u paranoidní psychózy, schizofrenie a tak dále se k antidepresivům přidávají například antipsychotika, který se mimochodem perou s antidepresivama vzájemně, protože aby pravděpodobně proto, aby nenastalo, že když má člověk jenom antidepresiva, tak aby nedošlo právě k mánii, že by měl vlastně ten mozek nebo vlastně to tělo příliš moc těch endorfinů a serotoninu a tak dále, tak by mohlo dojít k mánii, proto se přibržďujeme buď to těma antipsychotikama, který vlastně naopak zase snižují dávku dopaminu a tak dále, prostě se v sobě perou, tak aby, že by měla nastat normální hladina, když je člověk má to štěstí a fungují na něj prášky. A prostě se z toho udělá takový koktejl. No a potom tam jsou antiepileptika, benzodiazepaminy, na kterých se udělá závislost rast 2. A ty benzodiazepaminy, to se používá zejména v poruše panicko-úzkostný, což mám taky. A vlastně, když člověk dojde do té paniky, to ještě jsem neskoušela, jsem se dočetla až dneska o tom sypání na jazyk sůl, to jsem neskoušela, ale ty benzodiazepaminy vlastně zastaví tu paniku, nebo jakože se člověk uklidní. Nebo měl by se jakoby ho uklidnit, protože to člověk hyperventiluje, prostě tady tyhle průvodní jevy fyzický se uklidní, jak se uklidní tohle, tak se uklidní mysl, všechno. No, pak se může podávat právě v případě bipolární poruchy třeba lithium, který je stabilizátor nálady a jiný jsou, ale lithium mě tehdy, když jsem ho brala, tak mi mi poškodilo štítnou žlázu a tehdy jsem to přestala brát, protože to pro mě bylo velmi nebezpečný a musela jsem brát zase pak léky na štítnou žlázu, ale ta se dala nakonec sama jakoby tak nějak do normy. Psychiatr je tu vlastně od toho, aby nám namíchal správný koktejl těchto lahůdek, aby byl náš mozek buď úplná zelenina, nebo v lepším případě, aby došlo ke vhodné hodnotě hormonů v mozku
my tak mohli fungovat v relativně stabilním stavu. Tedy ani ne moc, ani ne málo těch hormonů a těch prostě být v normě, být tady. Na těch hormonech mimochodem stojí i závislost na psychedelikách, jenže tam je problém vlastně skoro, no to jak jsem mluvila o té bipolární poruše versus závislost, anebo když si vezmete nějaký psychedelika, nebo opioidy, nebo tak. Je až zarážející, že jsem na tenhle zjevný fakt přišla fakt až teď. Vždy to bylo víceméně o hledání původu psychické nezměrné bolesti, jak pracovat sama se sebou a tak dále. Ale a hormony jsem v potaz nebrala vůbec, jako to, co vytváří tělo. Že bych to spojovala i s tím tělesným nebo fyzičným. Před nedávnem jsem se pustila do takového svého průzkumu, jak mít hladinu hormonů v normě. A zkusila jsem to prvně s takovým olejčkem CBD, což je výtažek z marihuany, ale bez psychoaktivních látek, jako je THC. Ten na mě působí teda dost zvláštně, i když totiž neobsahuje právě psychoaktivní látky, tak jsem si přišla po něm někdy občas tak jakoby krapec hůleně a do jistý míry mě uklidní, ale zejména spíš po fyzický úrovni, ale ve mně se děje buď to někdy příjemný, ale někdy až velmi nepříjemný prožitky. Něco jako když si právě vezmete drogu nebo něco takového, že buď to může na vás způsobit jako blaženost, pohodu, anebo to může způsobit opak pravej. Nějakou psychózu nebo něco takového, nějaký fuj stav. To asi záleží na chvíli, kdy ho člověk použije. Je pak rozdíl v tom, zda pomůže či naopak. Záleží, jestli v té chvíli mám dopaminu právě moc nebo málo. Moc je právě určitá ta afektivnost, prostě ta mánie a pocit, že člověk každou chvíli totálně zašílí. Někdy jakoby tohle když máte moc dopaminu, tak máte pocit, že se musíte zákonitě zbláznit každou chvíli. Prostě, a vyskočit z kůže, prostě to je něco tak neskutečně silného, že máte pocit, že se rozpadnete na molekuly, nebo jo, že to je hrozný stav. Fakt hodně nepříjemný. Je to určitá mánie, ale já bych to přirovnala k pekelný mánii, fuj. No a to vlastně, když naopak jakoby to zapůsobí tak, že klesne míra dopaminu. Ono to i záleží na stravě a tak dále, třeba čokoláda, nebo když máte chuť na sladký, tak potřebujete dopamin, potřebujete tady ty hormony, nebo to, aby se vytvořily, to víme, to je asi známá věc, chuť na sladký a tak dále, tak potřebujete právě ten mozek, nebo tak celkově se jakoby, říká se, že čokoláda se dává na stres a tak. Nebo když vám třeba klesne tlak, za to můžou taky hormony můžou za mnohý. Protože vlastně obojí je neskutečně destruktivní, když toho máte buď to moc, anebo málo. Jakoby když to funguje moc, ty nadledvinky, nebo málo, tak obojí je destruktivní. Jak jsem už říkala. Prostě buď to tady, nebo tady. Tady ne. Tady to musíte mít v rovnováze. No.
A jak víme všichni, co prochází psychickou poruchou nebo zkrátka nějak psychicky trpíme, nejspíš se o tuto koncentraci hormonů snaží i psychiatrie svýma antidepresivama, antipsychotikama a všem tím koktejlem, který ale mají svoje neblahý vedlejší účinky. Neříkám, že jsou léky špatný, to bych se nedovolila. Několika šťastlivcům se díky nim opravdu daří žít stabilní život i s psychickou poruchou. Někomu to opravdu jako vyhovuje, jako léčba, léky a funguje. Spíš to natáčím i pro nás, pro ty rezistentní na léky. Spíš na nás, jakože spíš nějaký ty vedlejší účinky, než že by to na mě mělo nějaký. Jako, rozhodně se necítím tady. Málo kdy se cítím tady jako v nějaký normě. V rovnováze, totální rovnováze. No. Takže můj výzkum na bázi přírodních zdrojů, co mají vliv na hormony naší psychiky, začíná. Takže budu o tom dál, jestli vás to zajímá, tak o tom budu dál mluvit, jak to na mě působí, co jsem se dozvěděla od psychiatra, i testy, na který rozhodně půjdu, jestli existují, teda, jestli mi to napíše pan doktor, tak rozhodně chci vědět, jak na tom jsou moje nadledvinky, když vím, že je asi dost blbě. Přirozeně náš duševní stav je nesmírně ovlivněn například dětstvím nebo posttraumatem. Právě tam se vytvořila naše duševní rovnováha nebo nerovnováha a právě tam začaly nadledvinky pracovat jinak. A jelikož jsme byli pod obrovským nátlakem stresu, strachu a tak dále, což se s námi táhne doteď. Tudíž spolu s prací na sobě sama, na té duchovní úrovni, duševní, psychický, já nevím, jestli meditujete nebo něco takového, práce prostě na sobě sama, tak s tím doporučuji, nebo začínám já, a to podporovat fyzickou úrovní a to, abych měla v pořádku a v rovnováze svoje nebo hormony v těle, v mozku, tudíž abych navrátila zdraví svým nadledvinkám. Protože i to si myslím, že pomůže, nebo rozhodně pomůže tělesná rovnováha k tomu, aby jsme si sami vyjasnili určitý věci, které nás třeba trápí, nebo které se s námi táhnou hodně dlouho a nedokážeme je zpracovat třeba, nebo nebyli jsme schopni to zpracovat, protože právě ty hormony. No. Prostě, aby se nastolila ta rovnováha, jak duševní, tak fyzická i hormonální, což jde vlastně všechno ruku v ruce. No a tady tím videem jsem vlastně načala něco zase novýho, mluvím o tom zase v jiný perspektivě, na kterou jsem ku podivu, fakt se divím sama sobě, že jsem na to přišla až teďka, nebo že mě to napadlo, to nejenom, že to je jakoby, tady, jako, že mám problém sama se sebou, nebo tak, ale že za to můžou prostě hormonální nerovnováha, nadledvinky a tak dále. No a já teďka, vzhledem k tomu, že píšu na mysteriózní téma, tak se zajímám i o tady tu problematiku. A čtu teď momentálně o tom, když tak povím až zase někdy jindy, protože to je zase úplně jiný téma. Ale je to docela zajímavý, ale prostě táhne se to celou historií, že druhá světová versus okultismus.
že co a jak se vlastně doopravdy stalo, čtu o tom knihy, nebo nejenom tady o tom, ale celkově, jak tady to všechno funguje, abych v tom mysteriózním filmu, nebo v tom mysteriózním tématu, aby všechno bylo naprosto reální. Takže se zajímám o vícero témat najednou. O tom třeba natočím příště, nebo jindy někdy zase, až o tom budu vědět zase o něco víc. Tak to můžu spojit i tady do toho tématu. Takže já doufám, že dneska psychické problémy, psychické poruchy, různé psychózy a tak dále versus hormony nadledvinky a versus vlastně fyzično. Doufám, že vám to nějak něco dalo, že vám to zase něco, že třeba už to víte dávno, anebo že se o to začnete třeba zajímat a že když to budete, to zkusíte tady tou cestou prostě dát dohromady si, nebo i na nějaký test a tak dále, jestli máte v pořádku nadledvinky, tak si myslím, že vám to může být ku prospěchu. Takže vám přeju hodně štěstí, ať vám je dobře, ať tady ty srajdy už nějakým způsobem, ať už si tím nemusíme procházet, protože někdy už to prostě stačí. Už není potřeba dál trpět. Když jsme si toho vytrpěli až. Takže doufám, že vám to nějak pomohlo. Jsem s vámi, tady to je hodně dlouhý video, koukám, ale snad pokud mám, budu ráda prostě, když i kdyby jednomu člověku to pomohlo, tak budu za to šťastná. Takže se mějte krásně, krásný den, krásný prostě ještě zbytek léta a budu dávat průběžně vědět. Mějte se. Ahoj.